jediný plavec už dnes s jedním osobním rekordem. Reprezentant plaveckého klubu Chrudim. Dramaticky zlepšil.
A čtvrtá rozplava jednička Filip Němeček, Česká Cibová 2, Štěpán Hruška, Deltýni Čín 3, Mateuš Koračevský, Julenia Vroclav 4, Daniel Letý, plavecký klub Svitavy 6, Daniel Cihlás, Loko Kuzdro 6, Václav Šlajs, KLS Teplice 7, Tomáš Válek, SC Pardubice a 8, Lukáš Netík, Loko Kuzdro. Daniel Letý, 40.01, je to o 0,2 rychlejší než vítěz předchozí rozplavby Šimon Odvárka. Takže celkové pořadí bude Daniel Letý, druhý bude Šimon Odvárka a třetí, druhý borec téhle rozplavby Daniel Cihlář, který zaplaval 40,27.